Vás zdravím od dnešního videa. Sany, co teďkom budeme dělat? Jdeme na trénink. Oni si vůbec si neumí představit, jako, co to ten trénink jako u nás znamená. Nebudeme běhat, ale kužely. Já, třeba budeme běhat. Lončka, možná budeme běhat. Tady má Nexi daný černý bandáže. To je Sany práce, ta jedna noha. Tahle je Sany. No a dneska červenou takhle, mám úplně předspaný tamhle ty tašky. A tamhle máme stajovky, kdybychom chtěli koně uvazovat. My jdem. Budete taky? No bych říkala, že jak tady teď chodíme, tak jsem tady objevila místečku jedné kočičky, která tam má úplně už vyložený důlek a je tam fakt vždycky žen kolem, tak tam spí. Jo a je tam i teď, já už ji vidím odsaď. Je tam Číča. Je tam Spinka. Ona vždycky kouká, když jdu jako na koně, ne, tak úplně kouká. Tady Spinka. Tady Spinka, hele. Už je asi nějaká stará kočička, no. Tady je silnice uzavřená. Oprava mozku neprůjezdné, ještě bych tam napsala, oprava mozku se nekoná, protože už tady opravou docela dlouhou dobu a nic se neděje. Ale zase na druhou stranu můžeme tady jezdit na koni klidně uprostřed silnice a je to jedno, protože tady prostě není ani noha, no. Ty jo, obrovská váška tady teď letěla. Megi, já ti za chvilku vyměním za takovouhle motorku, tebe prodám a koupím si místo tebe motorku. To by bylo pohodlnější, víš, ta by mě aspoň poslouchala ta motorka. No, ale teď končím mi blbě na Nextíka, jenom si trošku radši dál. Takže teď půjdeme přes ten můstek, který mají jako údajně opravovat. Ale neopravujou. Takže pohoda uprostřed silnice, prostě se to tady kráčíme, břeh. Je tady mrtvo. Už tady ty moje, už tak 2 měsíce už tady neprojelo auto. Takže takhle jsem se tam Megi uvázala. Tady čumě kam si do přírody. Nextíček taky docela čumí. Tak pojďte na to. Ježiš, to rychle sundaný, rychle sundaný. No zepaď. Sedni. To bylo! Je to vidět, minimálně ale... přes 2 týdny. Ale je to jako lepší, že... Jezdící vozejčky na ty kamery.
teď je na řadě uklízení, to je ovšem úplně nejnudnější část ze všech. Tak pojď. Pojď. Tak pojď. Tak pojď. A můžu si vyzkoušet, jestli Maggie bude chodit za mnou i bez vodítka. Bude, tak je to dobrý. Tak pojď. Je tady. Pojď. Tak jsme si potrénovali, ale protože svítí sluníčko, tak jsme tady nebyli nějak extra dlouho. Docela teplo, takže je to ubíjící pro nás i pro ty koně, i pro ruby. Sami už se tam nechystá, že vyjedem, že jo? Já se jdu taky zbalit. Sandra nechcíkovi snědla hrušku. To je fakt, jsi fakt kámoš, Sandro, ty nechcíka, jsi fakt kámoš, jako. Zase to takový obyčejný vlogiáš. Nic jako extra, viď? Nic jsme jako nevymýšleli, ale slibujem, že vám nějaký ten sketch uděláme, nějaký. Se s našima hereckýma výkonama, že jo, Sandro? No, já mám výborný. Já už mám bločku připravený, se natočíme, jo. Tak se s vámi rozloučíme. Jdem odsedlat. Tak čau. Ahoj. Papa. Ahoj. Ale teď někdo už tady hrozně dlouho nebyl, jo. A jsem zvědavý, jestli si ještě pamatujete. Tak já vám ji jako předám. Čau. Čau. Arta mi jako by psala na Instagram, že jestli furt ještě jezdím u Kiki. Tak jo, jezdím. Jasi. Teďka právě pojedeme s Kiki na výšku, jenom s Kukama. Tady s Časíkem. A tady s Lextíkem. Včera jsem byla jezdit se Sany. Sany jela na Nextově a na Maggie. Všechno bylo v cajku. Jeli jsme si na trénink, pak se zpátky, bylo fajn. A potom přišla po strašně dlouhý době ke mně jezdit Monča. A já jsem si řekla, že jakoby po druhý ten den nechci jet na Maggie, ale že vezmu ven Jessica, který jakoby nebyl. A že ho prostě vyvětrám. Tak jsme šli jenom na takovou jako v pohodě procházku. Jdeme. A přišla Louka, říkám, tak co, Moni, jako poběžíme chvilinku. A Monča jako, že jo, no tak jsme běželi. Jenomže Jasper, on byl strašně v pohodě, on prostě vypadal, že jako ten den měl fakt jako hrozně dobrou náladu, všechno. Běželi jsme, jenomže on běžel prostě jiným směrem, než já jsem chtěla, takže jsem ho vlastně v tom cvalu zatáčela. A jak jsem ho zatáčela, tak se prostě naštval a začala mi házet kozly, jenomže já jsem to nějak jako nečekala, takže to mi vyndalo nohy ze třmenu. Pak hodil kozla sem, tam a já už jak se neměla nohy ve třmenu, tak jsem prostě letěla. Takže jsem spadla jsem blbě, hodně blbě, spadla jsem na ruku. A já mu říkám, já nespadnu jak je rok dlouhej a když už, tak to je prostě třeba, že jdu bez sedla. A úplně tak se šoupnu z Maggie a úplně nic, víš co, a teďkon jedu. A prostě asi přelámu ruku úplně totálně. Teď mám chodínku takhle strčenou, moc ní jako nehejbu, tak lehce. No a dopadlo to tak, že teda jako tady točím v nemocnici, mám teda aspoň hezký výhled takhle. Nevím, jestli tam bude vidět. Starají se tady o mě hezky, je to fajn, teď jsem nadopovaná práškama, takže to trošičku jako povolilo, ale jako je to hnus. A včera, když jsem právě přijela do nemocnice, tak jsem první jela na rentgen. Ta cesta byla příšerná, úplně to neskutečně bolelo. Na tom rentgenu úplně to polohování bylo příšerný. Jako, oni, ten pán, co byl vlastně na tom rentgenu, tak prostě já jsem se ho ptala, jestli mi něco dá, jestli mi něco píchnou, protože já říkám, to nadrogujte mě, já už nemůžu. A prostě týpek říká, no to byste musela dostat hodně jako koňskou dávku, tak asi bylo vidět, že jako na moji váhu mi úplně nemůžou dát tolik, aby to moje tělo prostě dalo, takže ať by mi dali jakou velkou dávku, tak stejně prostě na tu moji váhu by to nezabránilo ty bolesti jako úplně. No pak jsem šla na sádrovnu, což tam mi jako neřekli, co mě čeká, to mi řekli až na poslední chvíli a řekli mi, že mi tu ruku budou zaživa rovnat.
Takže jsem ječela na celou nemocnici, ségra, co na mě venku čekala, byla asi chudák z toho hajzlu úplně, protože sama se fakt jako ječela dost. A to bylo neskutečně strašný. A když takhle tam asi tři chlapy to tam rovnali, a když teda to jako po čtvrtý zkoušeli to tam jako do toho dát, tak prostě teda rozhodlo, že teda půjdu na tu operaci nakonec. Ještě vám tady teď ukážu své rentgenové snímky před a po. Takže na tom rentgenovém snímku můžete vidět, kost byla zlomená, ta druhá je vlastně mimo tu kloubní jamku lokte, byla vyhozená ven. Samozřejmě šlachy přetrhaný vidět nejdou, ale o co hůř to se zjistilo je, že se mi bohužel porušily nervy a to znamená, že teďkon už nezbývá jenom doufat, takže mi držte palce, jestli se mi zregenerujou nebo ne. Ty nervy vedou do mých prstů a pokud mi ty nervy teda nezregenerují, tak nebudu moc hýbat s prsty, takže vydržte paleč. Na té druhé fotce asi vám mohlo dojít, tak jste mohli vidět tu ruku, která je po operaci sešroubovaná, loket nahozený a kostka vlastně srovnaná. Ještě jenom bych ráda řekla, že vám budu pouštět teďkon ty záběry, kde jsem teda vlastně z Jessica spadla, mám to natočený ze svého pohledu, měla jsem GoPro na helmě, ale nebudu vám tam dávat všechno a nebudu vám tam dávat pohled na svoji ruku, protože ta ruka byla opravdu zdeformovaná. Za prvý by mi YouTube mohlo tohle video smazat, protože to nebylo úplně hezký. A za druhý si myslím, že většině z vás by se možná zvednul kufr, takže to radši nechám zacenzurovaný, nebo to tam nebudu dávat vůbec. Tak jdem. A kam jdem? Vůbec nevím, kam jdem. Takže jedeme s Mončou. Za první po dlouhý době jedeme s Mončou, za druhý po dlouhý době já jedu na něm. A doufám, že nebudu mít zlomenou nohu. No já budu krásně naklepaná, Jasmina. Asi jako jedno, kdy to no, klidně tam. Tyhle, já už jsem tak dlouho necválela. A já hajzl, op! Mám zlomenou rukou! Promiň, Moni, promiň, já si tě omlouvám. Ať se ti to nezhorší, vydrž, tak teď je to takhle to, drž si to takhle, Kristi. Teďkon to mám daný z takový obrovský jako celkový, jako až vlastně to mám až po rameno, mám sádru. A ze spoda teda sádra není, ze spoda je jenom nějaká látka, protože jsou tam vlastně ty živý rány, takže se tam teďko nemohlo zasádrovat. A teď mám takovou jako lahvičku, do který stejká ta krev, nebo co. A fakt nechutný. No a jsem tady, no. Budu tady ležet aspoň týden. Říkám, asi budu teďko vypadat divně, protože jsem trošku jako nadopovaná. Protože to bolí jako kráva. No, tak tolik mý upřímný zpovědi a děcka měla jsem helmu a zaplat pánbu za to, jo. Snad to není moc morbidní, ale tak když už jsem to nahrávala, když už jsem to protrpěla, tak vám to tam hodím. Halíčko, jenom tak jako mimo, ještě jako video. Byla tady za mnou Hanča. Já jsem si nic teda jako nenatočila, což mě mrzí. Nedávno jsem měla narosky, takže jsem od Hanči dostala úplně úžasnou ultimátní věc. Já vám to musím ukázat, počkejte. Se takhle položím, nemůžu držet dvěma rukama. Tak, dala jsem o ní tričko, ale jaký? Kristy Emranch tričko, tady jsou takhle podkovičky, ještě vepředu udělala takovouhle siluetu prostě Maggie. To je super věc, krása úplně. Jsem doma z nemocnice, dneska je to tak nějak jako první den, co doma jsem schopná jako být a něco dělat, no a jdu se podívat jako někam, ano. Tak jsem u koní a jediný, kdo tady není, je můj kůň. Teď tady za mnou přišla Eliška. On se tváří tak hrozně roztomile. On se fakt tváří strašně roztomile. Nevinně, roztomile.
Ne, nevyžehlíš si to, neodpustím ti to, ne, no prostě neodpustím. No to si přehnal, Desa, to si přehnal. Ne, ne prostě. Ne, já si dopiju, že stejně tak moje kočka není někde tady poblíž a... Každopádně mějte se krásně. Ahoj. Zatím si šla se musím jako vydat za Kubilou, ale asi nebudu Novorody, protože bych asi nedala tu cestu. Ale ten hňup mě pořád pronásleduje. No, tak buď to ví, anebo je prostě jenom strašně dotěrný. Uchňuf! Hanu! Uchňuf! Ještě pěkně. No.